špičky, do kterých můžete napsat svoji prozbu, díky či chválu, které k závěru chvál přečteme. Tyto chvály bychom chtěli vést jako poděkování jak za celý školní rok, tak za cokoliv, co nás potkává, co můžeme jako poděkování sem přinést. Dneska budete mít také možnost zapálit si svoji svíčku jako symbol něčeho, co přinášíme na oltář. Může to být cokoliv, co sami přinášíte na oltář, ať už je to díky, či nějaká vaše prosba. Takže, jak budete chtít, každý má tu možnost. Rádi bychom řekli něco o chválách, proč chvály a co chvály. Chvály určitě nebereme jako koncert, ačkoliv to má jeho charakteristiky, tak to není koncert, ale je to hlavně modlitba. My se snažíme modlit zpěvem. Často je to pro nás těžké, protože se soustředíme jak na to, co zpíváme, co jsme cvičili, tak na ten projev modlitby, ale společně je to hlavní modlitba. Další věc není to jenom to, že mladí tady něco zpívají, ale je to jedno velké společenství, které tady tvoříme. A za sebe můžu říct, je velké požehnání, že nás Pán volá k sobě, všichni lidi. A to všichni lidi ze školy, protože dneska nás tady volá 15. A já to považuji za velké požehnání, protože lidi chodí zpívat, chodí cvičit na zkoušky a společně s vámi se tady scházíme právě pro modlitbu Ježíši. Taky bychom vás chtěli poprosit, abyste se za nás, za sporu, za mladéž zachovali modlitbu, protože právě cítíme, že i když jsme chodili třeba někteří na večerní chvál, tak vést to je, nebo snažit se to vést je něco jiného a je to těžké. A ta modlitba, jak vaše, tak vaše, to určitě pomůže něčeho nejvíc. My jsme taky na jednom víkendu chvál, kde jsme se měli trošku naučit, jak ty chvály vést. A tam nám říkali, že ten průběh vlastně probíhá to tak, že než se hrají jiné písničky, pak se přichází pomalejší. A to proto tam ten jeden vedoucí chvátu posouval tak, že se představuje jeruzalémský chrám, který měl mnoho nádvoří a najednou to nádvoří mohli přijít jenom pohané, najednou jenom muži, na další jenom ženy. A uprostřed byla svatyně. A se představám tak, že my vlastně během těch rychlých písniček běžíme přes ty nádvoří až přímo k té svatyni, kde potom přebýváme při těch pomalejších písničkách. A pak na konci to zase roste takové po radosti z té Boží přítomnosti. Všichni, každý z nás, se mohli za ním dělat.
svým učeníkům řekl: Nemějte starost o život, co budete jíst, ani o tělo, co budete mít na sebe. Život je víc než potravy a tělo než vody. Všimněte si hadra, nestojí než nohy, nemají pokoj ani zbroj, a přece je použijí. Buď větší cenu máte vy než ptáci. Kdo z vás může jen opět prodloužit svůj život, bude-li se zapobojovat? Nedokážete-li tedy ani to nejmenší, proč si děláte starosti to ostatní? Všimněte se lidí, jak rostou, nepředují ani netkají. A praví vám, že ani šalmo docela své nádeře nebyl tak hodně, jako jedna z nich. Jestliže Bůh tak obléká trávu, která dnes je na poli a zítra bude hozena do pece, čím spíše oblečí vás v hlavě. A neschánějte se, co budete jíst a co pít, a netrapte se tím. Potom všem se schánějí lidé tohoto světa. Váš otec přece ví, že to potřebujete. Vy však budete jeho království a to ostatní vám bude přidáno.
že jsme tady a chceme, aby z nás unesl do své blízkosti, do svých hlubin. Jsou to hlubiny, takže možná nevíme, co tam je, kam nás povedeš. Prosím, vem náš strach. Přebývej s námi.
Není nic mocnějšího, než přítomný okamžik. Otevři naše oči, Pane, ať se dokážeme zbavit své zatěžkávající minulosti, která nás zdržuje a blokuje přítomnosti. Ať v ní dokážeme znovu a znovu přijímat životní skutečnost takovou, jaká je. Nauč nás vnímat ve světě a v lidech kolem nás to, co je očím na první pohled neviditelné. Ať přistupujeme k sobě i ke svému okolí bez předsudků. Ať vnímáme jedinečnost každého okamžiku a zbavíme se zábran, které nás brzdí, abychom ti naprosto a celé důvěřovali. Vždyť si to je ty, kdo vše bezpečně udržuje svou nekonečnou a milující svou. A tak je to dobře. Uč nás své moudrosti, pokoře a vytrvalosti. Chceme se učit od tebe.
Pane, prosím, ať si moje děti vyberou pro život takového partnera, s kterým budou moct prožít život ve víře a lásce k tobě a k sobě na tvé. Prosím, ať tě vyslyš. Prosím tě o sílu Ducha Svatého, o sílu odpuštění a poznání pravé lásky. Dobrý Bože, dej prosím dar moudrosti těm, kteří rozhodují o osudu lidí, kteří přicházejí na náš kontinent za lepším životem. Děkuji ti za rodinu, za dar víry a za život v míru. Nejdražší Ježíši, prosím tě, naplň mé srdce láskou, kéž dokáže milovat tak, jako ty, mou radost jsi ty. Chvála tobě, Pane. Děkujeme ti, Pane, za přátel, kamarády a rodinu. Chvála tobě, Pane. Chválme Boha za krásu a velikost jeho stvoření. To jsme za kněžská a řeholní povolání. Prosím, ty vyzvíš nám. Prosím za uzdravení kamarádky. Prosím, ty vyzvíš. Prosme za ty, kteří Boha hledají, ať ho najdou ve svém srdci. Prosíme tě, vyslyš nás. Za všechny mladé lidi, kteří zažívají těžké chvíle a hledají správnou cestu v životu. Prosíme tě, vyslyš nás. Děkuji za svého manžela a děti. Chvála tobě, Pane. Chválme Boha za krásu stvoření. Chvála tobě, Pane. Prosím tě, dej sílu všem školákům a jejich rodičům, ať dojdou do svého cíle a nestratí víru a najdou oporu v tobě, Bože. Prosím tě, vyslyš nás. Chválíme tě, Pane, za každý kříž, za každou zkoušku, za to, že se díky tomu můžeme přibližovat k tobě a také to můžeme vždy za něco obětovat. Za tvou lásku, chvála tobě, Pane. Děkujeme ti, Pane, za tvoji pomoc a ochranu každodenní všetní v životě. Chvála tobě, Pane. Pane, chválíme tě za všechny, co nám posíláš do našich cest. Chvála tobě, Pane. Prosíme za uprchlíky, aby našli svůj domov. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, děkujeme ti za všechny krásy světa, které nám neustále dáváš. Chvála tobě, Pane. Prosíme Boha za klid, pokoj a lásku v rodinách. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, prosíme tě o tvé požehnání pro farní den, aby utužil naše farní společnost. Prosíme tě, vyslyš nás.